Tak, odstartoval nám závodník se startovým číslem 3. A teď teda poděkování sponzorům, než se kluci dostaví na starou ostatní. Tak chtěli bychom poděkovat hlavně Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, které dlouhodobě podporuje naši soutěž a letos jako každý věnoval pro vítěze trofeje a medaile. Kromě toho každý závodník dostal při startu vodu a bagetu. Absolutní vítěz této se bude těšit celý rok vlastnictví kulturního poháru, který věnovala na městkyně. Pojď, Jeru, pojď. Které nás podpořilo v rámci projektu Mladí hasiči 2015. JVPO, výzbrojně požární ochrany v České Budějovice a Příbram a věnovala věcně kteří se umístí na službu. Ale má tam trestní řadic, jo? Byste o tom viděli? Jo, já jsem to viděl. Abys pak nebyl nějaký dohady. Já jsem to viděl, no. To škoda zrovna z těch hadic, je to fakt škoda. To běží poprvé. Jo, víš co, pohodě, aby jsme se pak nějak nedohadovali. Jo, já jsem to viděl. A všichni to viděli, už jsme se to o tom bavili. Tak pojď, hezky do toho. Tak, dobrý, pojď. Super. Tady. Tady okolo. Vydejchej se, pojď. Hlavně dejchej, dobře síchy. Vydejchej se. Pojď. Můžeš? Už se pak zabije jakých 80 kg, jako to už je. No to je 80. Už je. Chytni si. Tak, výborně, máš jí, dobrý je to. Tak pojď rovně. Přidržuj si na ten pásek. Když má chyce. No, To už nepřehodí. tak to je dobrý. Pojď rovně drž, pojď, super. Já ti řeknu, až budeš točit, pojď. Tak jo. Klidně si nadhoď a pojď. Hlavně dejchej, dobrý je to. Pojď rovně furt, jo? Rovně, dobrý. Pojď, je to super. Pojď víc semka. Tak, dobrý. Tak, a už toč. Tak, výborně, super. Pojď, máš jenom pár metrů. Už to bude, už máš jenom kousek. Pojď a 10 metrů, pojď. Jsi ve 3/4, pojď chlape, zaber, jsi silnej chlap, to zmákneš. Tak jo, super, to už dotáhneš chlape, to už zvládneš, to musíš zmáknout. Tak jo, na tu žíněnku, jo? Na tu žíněnku pěkně ji tam položit nepřesahuj. Natáhni si ji odsaď, tak. Víc. Po pohodní do předějce. Pojď. Klidně vydejchej, hodně tam zkoušeš. Tak jo, můžeš pokračovat nahoru. Pojď. Pojď už jenom. Pojď, zaber, pojď.